Ahoj, ahoj, tady je Radžníš, já vás srdečně zdravím a vítám vás u hedvábné mapy. Já si tady dám kafíčko. A můžeme se do toho pomalu pustit, protože jsem si to připravil. Chtělo se mi tady s tím nějak obzvlášť rabošit. Tak, chodíme ale připravit si dneska nějaké otázky a chodíme otázky... dvě, ale... Proč jenom dvě? Nevím. Tak, první otázka. Vy si samozřejmě můžete položit jakékoliv jiné. Odpověď dostanete taky. Na co si dát pozor? A druhá. Co mohu udělat s tím? Co se mi děje. A chodíme vzít si jinou propisku. A pak mi chodí teď třetí, jaký je výsledek, ale nevím, jestli bude důležitá ta otázka. Jako jaký bude, spíš než je, jaký bude. Jaký bude výsledek, dobře. Dáme si to stranou. A vlastně ne, teď budu zapisovat hody, já si to nebudu pamatovat. Nebo že bych to odpočítával rovnou. O. Tak. Vyšla nám hnědá figurka, takže něco uvolněme z karmy. Krystalek Merlinův je tady. A padlo nám kolik? 6 a 5 je 11 a 9 je 20. Tak. Chodíme dneska počítat od brány do duše. Takže 1, 2, 3... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Tělo. Jsme na cestě těla. Takže na co si dát pozor? Na to, co se děje v našem těle, na naše fyzické procesy, co nám tělo chce sdělit. Tak, 6, 4, 10, 25. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Odvaha. Pojďme si to přečíst. Na co si dát pozor? Tělo je ustrašené. Bojí se doteku, bojí se ublížení, bojí se pohlazení, bojí se bičování. Bojí se všeho, na co pomyslíš. Tvoje tělo chce, abys mu dal podporu. Abys všechny buňky naplnil energií odvahy. Chce, aby se skonfrontoval se vším, co je. S láskou, něhou, ale taky tvrdými pěstmi života. Což tady se zastavím. Měl jsem včera takový zajímavý výklad, kde jsem úplně cítil, jako kdyby mi někdo dával pěstí do oka. A ve výsledku to pak bylo, že se daný člověk bál jakoby konfrontovat se svou sexualitou. Tělo už nechce být maminčin mazánek. Chce být silným bíkem, co si přihrábne pod kopyty hlínu, když na to přijde. Takže odvážné já, ne ustrašené já. Odvážné neznamená bezohledné. Odvážné neznamená vulgární. Odvážné znamená vyjádřit svou pravdu s láskou. To právo má pak každý. Jo. Tak. Jo. Takhle. Tak, druhá otázka. Co mohu udělat s tím, co se mi děje? 14, 6, 20, 22.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 21, 22. Domov. 10, 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teď ne, jestli jsem počítal dobře. Tak ještě jednou. 1, a kolik jsem říkal? 24. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Cvičení. Rádžnější, budeš muset cvičit. Mně se tak nechce. Mně se do toho tak nechce. Ale Bůh ví, co to znamená. No jo, je to tak. Cvičení. Ať už to bude yoga, pilates, tanec, běh, horolezectví, posilování, pohyb na čerstvém vzduchu nebo cokoliv jiného, máš to dělat pravidelně a soustavně. Není čas na výmluvy, není čas na jiné priority. Tvé tělo se chce cítit jako doma, chce se spojit s tvou duší, ale nemůže, protože mu bráníš. Blokuješ svou energii leností a výmluvami. No, takhle. To je poselství pro vás. Já samozřejmě poslední dny cítím, že bych se měl pustit pomalinku do tajči, jakože se ho chci začít učit. Ale pravdou je, že taky hledám jako výmluvy. Ale chodím teď víc ven než dřív. Byl jsem na dlouhých procházce nedávno. Nedávno, předevčírem. A, nebo na dlouhý, to je relativní pro každýho, že jo. Při malování obrazu, na což jsem teď těším, že budu zase dělat, se taky jakoby pohybuju. Ale tam je to přece jenom o cvičení, o pohybu fyzickým, jako ve smyslu cvičím, vstávat a cvičit bobku, že jo. Takže jasný poselství, jo. Víte, co máte dělat. Tak jaký bude výsledek? 20 na 22. Je to tak, 16 na 5... 20, jo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, brány do duše. 2, 18. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, stůj při sobě. Možná tě učili, že je třeba, aby ses změnil, aby ses přizpůsobil situaci. Teď ale víš zcela jasně, že popírání sebe sama je to nejhorší, co můžeš dál dělat. Stůj při sobě, při tom, co cítíš, jak vnímáš, jak konáš, za všech okolností. Sám sebe zradíš jenom jednou. Že jaký je výsledek? Nezajímavý výsledek. Vlastně jako kdyby tím cvičením, tím pohybem jsem se blížil trošičku sám sobě a k tomu, jak ty věci mám. Možná mi to dává čas i jako přemýšlet nebo naopak si vyčistit hlavu. Zjistit, jak ty věci mám, abych stál při sobě. Možná je to čas, který si pro sebe vyčlením. No jo, tak takhle. Víc mi k tomu nechodí, asi jste si tam už udělali obrázek sami. Já se budu těšit příště. mějte se, drahé duše. A zase někdy na viděnou. Pa, pa, pa.